první, co mě napadlo, jestli mě manželka pustí. Protože se nám před týdnem narodila dcera a měl jsem od ženy zákaz kamkoliv vyjíždět, ale udělala mi výjimku kvůli panu Krauzovi. Rád bych, aby se mě zeptal na můj koníček, což jsou filmové májovky, ale pevně věřím, že se dostaneme i k mé druhé činnosti, což je moje vlastní talk show u nás v Husinci, kde i pan Kraus byl mým hostem. Já už jsem se ho při téhle talk show zeptal asi na všecko, co mě zajímalo, ale rád bych se ho dneska zeptal, jestli by nebyl ochotný přijet ještě jednou. Asi ne. Asi už díky tomu, že už jsem s ním měl tu čest nějaký čas pobít, tak si myslím, že už ho zvládnu.